Takže vás zdravím, pánové, u dnešního videa, no a dneska si tady zahrajeme další hororovečku, no a dneska je tady se mnou, jako vždycky, Forge. Hello guys. No a dneska tady máme hororovečku s jménem Outlast. Když jsme koukali na ten trailer, vypadá to docela dobře, podle mě by to mohla být i lepší hororovka než ta, kterou jsme hráli minule. Proč jsou otevřené dveře? Oh my god. Kokotka. Pokud jste ji neviděli, pánové, vyjede vám tylko nahoře v kartě, tak vám vyjede odkaz na to, kde se pak na to můžete prokliknout. Taky to byla docela solidní hororovka, ale dneska od toho očekávám, že to bude lepší. Samozřejmě, pánové, dejte like, odběr. Mě i tady Forčovi, jeho kanál vám dám, když tak do popisku videa. No a my jdeme na to. Kámo, já potřebuji chcát, kámo. Jestli to se mnou zase hrkne, kámo, jak minule. Tak se jdeme regulárně pochčiju, kámo. Jdeme na video. Ty vole, hoši. A ty jsi neviděl, vole, jak jsem to natáčel, ne? Tu sérii Outlastu. Ne, ale asi se na to budu muset podívat, kámo. Koukni na to, kámo, natáčel jsem to i s webkou. OK. No tak... Co jsi to kurva vzal za skin? No, na tebe vidím, kámo, toho defaulta, kámo. Jakože takovýho pruhovanýho. Tu holku? No. Jaký? No tak... Ale ta songa je přímo z Outlastu, ty vole. No jsem to zvědavý, kámo. Vůbec nevím, jakože o co jde. No jasně, mám sluchátka. Až někdy přijedeš ke mně, ty vole. Kámo, zase někdy bychom museli... Zase někdy musíme dát, kámo, zase vole nějakou hororovečku, kámo, u sebe, kámo. Já mám větší nervy jak ty. Proč tam je bota? Nemáš, vole. Proč tam je bota? Tu prdele! Vole! Já jsem se k tebe, ty creeper! To byla prdel jak svině. No nic, no. Kámo, jako zatím to vypadá jako solidně. Ty nějaký glitche, vole, tady. Ta pilka, ne? OK. I became a monster? What? Go to the bathroom. Do your business. A? Že by? Jo. To vypadá, no tak. Žahni. Vy si tě jenom oči, ty vole. Hala. Musí tě srat. Your business, vole. Your business, ty vole. Ty Oh. pičo. Spire. Kamo, já nesnáším pavouky, kámo. Tak my jsme holkách čijeme dost. Já jakoby tebe vidím, že jsi jako kluk, no. Fakt? Jo. Jo, tak to jdu dál. Co myslíš, že něco naběhne, jo, jako? OK, jaký Já si dveře? myslím, že máme poruchu osobnosti. Že jsme jakoby ve dne někdo a v noci v něco. Jo, jasně. No tak ty jsi to Takže jakoby čum hrál, tady. že jo? Čum tady na to. Jo. Ty co? What the fuck? What? OK, oh shit. Píčo. Co se tam děje právě teď? Tak já jdu pryč, hoši. Pavouk! Oh shit. Kamo, hej, no tak to ne, kámo. Ten pavouk. Víš co na tom stropě? Tak to je nechutný, kámo.
Já kurva k tomu telefonu nejdu. Kámo, to se si pozor. Open the door. Hele, tak já si myslím, že je to na tobě, hele, bratře. Ne, tak jo. Hele, já tě tam doprovodím, jo, já ti budu krýt záda, jo. Já ti budu takzvaně svítit na cestu. Oh shit. What the fuck? Co to je? To piči je? It's like you killed your mother and your neighbor. Everyone will be looking for you. OK. Kámo, hej, To tak... nás vede. Ty vole. OK, tak ten pavouk byl nechutný jako ze začátku, ty pičo. Kámo, to jsem se málem posral. No, já jsem byl, kámo, to. Já jsem byl u těch dveří a on zrovna vylezl, kámo, z těch dveří, já jsem tam byl, kámo. Kámo, tak zatím je to hodně masivní, kámo. Já jsem jenom slyšel, jak to vole mlaská. A jo, já jsem kluk. Já se vidím ve třetí osobě. Já vidím tvojí pleš. A jo, kámo, já jsem plešatej, kámo. What the fuck? Já jsem plešatej, kámo. Nejseš. No jo, ale na mém videu, jo. Jsi holka. Ale já vidím, že jsem plešatej. Kámo, hej, proč vidím, kámo, takhle? To je To je debilní, hovno. kámo. To je debilní, ty vole. Doufám, že to kámo nějakou kascénou, kámo, změní. Jo, dobrý. Jo, Kascéna. Dobrý. Já jsem slyšel jen to mlaskání. Ty vole, hochu. What the fuck? Left. Dobrý. Jako když jsme asi měli vybrat pravo. Have to test the new experiment. Ty vole, co to je? I'm going to kill you. Oh, my head. What's wrong again? Proč se drží za rameno, kámo? Damn head. He makes me sick. I have to find him. It becomes urgent. OK. Kámo, jak nabíhal, ale. Ne, kámo, já zase vidím, kámo, že jsem plešatý. Ha? Kámo, někdo nás sleduje, nebo co? No, já jsem vylez nahoru. Jo, ty si vylez nahoru. Oh shit. Mamrt. What? There's nothing left of him. The arms, the legs, Dobrý. head. There's nothing left. Hej, ty furt vidíš, že Nelí. jsi plešatý. Jo. These people. Kámo, jsou solidní mumie, kámo. Tebe bohové nám k tomu zpívají, ty vole. Oh. Jo, dobrý. Kostel. To je zajímavý výtah, kámo. To je teprve začátek, kámo. Start, no. No, tak to jsme v píči. Tak to bude, kámo, hodinový, vole, díl, vole. A doufám, že, kámo, celou dobu, kámo, tam nebudou buglí, kámo, ty hlavy, ty vole. Jsou, kámo. Co je? Kámo, já prostě nevidím přes sebe. Kámo, já ani nevidím, kam přes tu hlavu, kámo. Jaký ne. Kámo, ta Já jsem to resetovat. pičo. Fuck. Resetovat? Jakože respawn? Protože mě to sere docela. Ready up. Hele, tady je to, že dance to fix camera bug. Finally! To jsme měli zatancovat, kámo. Tam to bylo napsané. Aha. OK. To je dobrý. Já se jdu podívat do toho bathroomu, kámo. Mám pod zájem, kámo. Shit. Tady je nějaký vykřičník. Oh shit! Oh my god! Jo, on je tady, kámo, ten hajzl, kámo.
Kde? Tady na té stěně, kámo. Tamhle. Tady je další, ty vole. Jsou dva? Jo. Tam je na stěně, kámo. Fuck. Jako ty zvuky jsou nepříjemný. Hej, čum. Ty píčo. Už si leze, hajzl. Tam to je Kámo. furt na stěně. Jo. Ne, není. Jo je. Tady je. Ah. Čum na něj, kámo. Fuj. OK. To je podobný fakt tomu Outlastu. Já myslím, že to je to nějaký ten blázinec, ale teda je. No to není Aha. blázinec, jako. Ježi Kriste. Ty bláchu. I'm giving up. I killed my mother. There's nothing I can do. Devil. A já jsem věděl, že tady ten pavouk bude. Kámo, a já normálně, kámo, tady normálně odhodím ovladač, kámo, za chvilku, kámo, až se leknu, ty vole. Já jakože... In room 4. Ty píčo, čudama. Ty kokot. Tak co? Já nedělal. Tady bude pavouk. Ne. Open door. Open door 1. Tady? Že by? Ne. Ty vole, tady stojí, kámo, týpek. Oh shit. Oh no. Ty vole, Oh no. schovej se. Oh my god. Kde seš? Hej. Čekej, Break this camera. já tě nevidím, kde seš, ty vole. Jo, dobrý. Ty bych mě prostě odhodil. Jo, tebe, jo, on tě jakože viděl. Nevím. Já jsem byl, kámo, tady schovaný za těma krabicema, kámo. Ty What? jsi nevšiml, že jsem prostě zmizel. Čekaj, já nemůžu jít dál, kámo. Takže by tady to otevřít? Ne. To mi řekni tak, kde jsou dveře 1, vole. To je nějaký vykřičník. Kde? Kamera. Jo. I have to break this camera. Dej mu dělo. Pask. Ty jsi viděl tu ruku? Zajímavá Koukal jsi ruka. jako ze spoda, nebo? No jako bym se tak jako hejbal divně, jako. Že jako by nejdřív ze zhora a pak přejížděl dolů. Ty jsi to nemohl ovládat. Ne. Jakoby já jsem to dal je jenom to. Už jo. Já už můžu, dobrý. Tady jde Kámo, pavouk do těch dveří. Tak to je jasný, kámo, že tam jdem, že jo. Čím jak se vyběhne, kámo. Ty vole. OK, mu čírna. Oh. Interact. Tady někdo je, vole. Hey, are you okay? Mám klíče. Bacha. Oh shit. Killed your whole family. Respond quickly. On je slepej nebo co? Okay, perfect. The solution works. Jo, to je flashback. Dobrý. So, does that mean I killed Jak my to víš? To tam píše u těch titulků. Když mluvil ten doktor. Jo, on je tam bylo. přimývá, že to udělal on. Ty vole, tady je taky borec, kamo. Find door 2. Slyším něco. Jo, tak to je přesně ono, co slyším. To je on, kámo, ale nechoď tam. different? I'm not stupid. I am different.
Co dělá? I'm not stupid. I'm different. Nevím. I'm not stupid. Ok, týpku, sežer ho. Hej vole, to jsou chodby jak prdel. Jo, teď si můžeme přečíst o těch obětech něco. Tak, to nebudeme číst, dámy a pánové. Když tak, kdyby vás to zajímalo, tak se tu hru můžete zahrát vy. Týpek tam furt běhá do té zdi, ty vole. Aju. Oh no. To je on! Schovat. Maybe it was Brutus. On jde sem. Jo. If you hear me, you're a dead man. Dobrý. Šel pryč? Yes. Je tady pavouk. Ty What the hoši. fuck, tady týpci tady. Hraju karty, kámo, nechybej to. Ty krávo. Kámo, to zní jak dinosaurus, kámo, reálně. Protože tady už jsou dveře 3. Dobrý. Sorry. Tamhle jsou dveře. Kámo, jako... Dobrý, kámo. Ale to nejsou dveře. A kde jsou dvojka? Kde je dvojka, kámo? Tady je jednička. No. Tak dvojka musí být někde tady. A tak tam byla už trojka, kámo. Čak třeba, když dobáš tam vzadu, víš co, jako. Jo, tam je vykřičník. Kámo. Dobrý, vole. OK. Jo, tak je to dvojka. Tak to jde hodně kam jako postupně, kámo. Ty pič. Klíčky. Dobrý, není tady nikde pau. Oh shit. The doctor will not be happy. Tu jak si sedni, bratře, sedni si. Open door 3. Počkej, takže vlastně ten jakoby jak na nás jakože z začátku naběh, tak to byl jakože... Nějaký ten jako psychopat, jakoby. Jo. Oh no. Ty vole, nech ho projít radši, ty vole. Are they trying to inject a memory? Ty vole, kolik je tady těch pavouků, kámo. Kde? Jeden. Tam, tady vole, čum na to. Tady jsou dva v rohu, kámo. Oh shit. Kámo, já fakt potřebuji chcát. To nedám. Musíme obnovit elektriku. Kámo, ne. Oh my god. Co dáš? A tak, ok. Let's fight. Jo, vole. How dare you? Blesk. Jsme ho vypli. A tak je mrtvý, no dobrý. Ty vole. OK, blade. Ale podle Jo, mě proč kam mu jako... To nás týpek celou dobu sledoval. What? Co se stalo? Jumpscare? Ale tak jakože se... You fail. You failed? Tak OK, něco jiného. teď dáme to první. OK. Okay. Cooperate. I've thought about it for a long time. You know. To jsme neměli kurva dávat. Spolupracovat. I'm going to keep you for our quests. I'm Oh going no. to kill you. Ty vole. Pilka, vole. What do you want, boss? I was going to cut it up.
Dobrý hrb, kámo. Tak dobrý. Počkej, tak uteč. Dělej. Dobré. To je přesně podobný jak v tom. Výborně. Ve hře. Ten pavouk v rohu, kámo. Počkej, co to je? Interakt. 4729. We have received your last report. 34 pages of technical digressions, emotional observations, and No, 4729. so I ask you a simple question. Confession. Yes or no? Oh my god. Ty vole, dobře nasvícený blad. Jako podle mě, kámo, kdyby tady nebyly ty pavouci, kámo, tak jakoby je to... Že to nemá takovou atmosféru, kámo, kdyby tady nebyly, kámo. Mhm. Co máme udělat? Já mám 42 FPSek. Počkej, co to je šachta, kámo, něco? Strange. We have received your last report. 34 pages of technical digressions, emotional observations, and not the slightest certainty. Kámo, hodně tady, vole. Srp a kladivo, kámo. A jo. To tě jebe, to jsem nedali, ne? Tyjo, tak co je? Tady. Aha. Tak to otevři. Tak pozor. Další Kámo. pavouk. Ty vole. Čo, ne. I have to go here? Sam nejdem. Ne. Úplný shortcut. Zkrátku jsme si to otevřeli. To je tady. Jo, ha. Room 4. To nejde. No, Kámo, tak že jdem to za máme tou jít? píčou. No asi jo, kámo. Jako nechce se mi tam, kámo, co to má tady zvé za kabely, kámo. No jasně, kámo. No! Já jsem se kam udělal ty dveře, kámo. Tak tam úplně nejdem. Jo, tady. Ne, locked. Jasně. Tu prdele. Dobrý. Kam běžel? Tak jdeme. Tak jdeme. Nebo? Dobrý. Jo, je tam vykřičník, kámo, my tam musíme jít. Ty vole, 23 000 XP, kámo. Tak to jsem, kámo, a já jsem zrovna chtěl říct, kámo, že, no, on tě proskočil, kámo, tam s tou dírou, kámo, a nejdou, kámo, ty vole. Ty hovade. To je zmrt. Stej vykřičníček, vole. Jo, podívej se za sebe. Nahoru. Ty kurvo, kámo. Někdo nám tady hraje na žebřiny, vole. Hele, pamatuješ si ten kód? To bylo 4722 nebo 29, že něco takového. 4, 7, 2, 9. Jo? Secret room. Private party, nazdar hoši, to je kalba. Oh.
Ne? Jedeme dál, kámo. You like rock music? Oh. Je? I like rock. Ty vole, Dobrý. kterou? What the fuck? Týpek, vole. Joha, my můžeme už jít tu prdel. To nevím. Tak měl borec kam jakože heslo na té kartě kam od té roomky, aby si mohl jít kam pak zapařit, když tak. Hm. Shit. Co děláš, bratře? Už je vysoký jak piča. Slender, kámo. Jo, máme vlastně to páčí jídelko. Jo, tady klik. Dobré. Tak no, otevřete. Oh my Dobrý, god. dobrý, nelekl jsem se, kámo, já jsem to čekal, kámo, že něco bude, ty vole. Kámo, tebe, ty vole. A tady co je? Klíče? Klíče. Hele, od čtyřky, od čtyřky. Open door 4. Teď to je co proběhne, kámo. Oh shit. Uj. Ale tady to je otevřený. Co to je, kámo? Klik. Bum. Klik. Dostal. Tak to nebudu číst, vole. Oh yes. Ok, otevřeli jsme si to. Ale ještě musíme do té čtyřky. Organization? Jo. Ty vole. No. Já se těším, až se půjdu vychcat, kámo. Protože jako už to fakt, kámo, ty v sobě držím, jak si je. Tady dělej, jak to otevři. Tak tady on naběhne, kámo. Počkej. Počkej na mě. Wait Tu- for me. Počkej, je tady kámo nějaká jakoby šifra. A je to, že jakoby máme poslouchat nějaký motor. A tím nám jakože vznikne kód. Jo. OK. Jo, Ty to jdeš je jako ten dále. rotor. Je Čum na to? to, tady ten rotor. Pozor. Jsme v píči. Ne. Kámo, to bude jaký heslo, kámo. Jo, já vím. Kámo, on tam je. Oh shit. OK. OK. Já nevím, jakoby, co to... 2 3 4. Já si to někde zapíšu, kámo, já si to zapíšu. Počkej. První 4, nebo druhé 4. Kde je jednička? Počkej, vydrž. Tady ten, byly 3. OK. OK. A ty běž poslouchat poslední a jdu předposlední, jo? Tady ten je 4. Tady ten je 2. Tady ten je 1. OK. 34, 21. Počkej, takže 1. Já už tam tady napsaný 34, 21. Už mám heslo. Počkej, to není kód, ne? Je? Jdeme dál. A ty jsi odemkl jsi to? A co jsem měl odemknout? Já nevím, proč jsme to poslouchali třeba. No ne, tak k něčemu to bude potřeba zase, ne? Ale tak jdeme asi první na Bčko, ne? Aha. Znamená to podle ABCD, vole. Tady zase týpek, vole, že není stupid, vole. Jo, tady, kód.
34, 21. Dobré. Výborně. Ty vole. Kam jdem? Já si myslím, že jsme úplně jakože nemuseli jezdit. Kamo, ne, my jedeme ještě někam do prdel. Jasně. What's gonna happen? Teď se vzpomeneme, kam jedeme nějakého zmrda, vole. OK. What is this place again? Dobrá ruka, vole. Ty oči tam. The exit is not for you. I need to find a red crank and a tool to cut the barrier. Kam jsme to začali, my jsme se nepodívali do... Ty vole. Co to bylo za hada, kámo? To bylo oživlý hovno. I need to restore the power. Ty kokot. Oh my god. Kámo, jak on Tak může asi vědět... nesnáší baterku, ty vole, vždycky když na něm posvítíme, jak nás rozmrdá. Kámo, ale jak on může vědět, kámo, kde jsme vždycky, kámo? To nebudu číst, vole. Pray you are there. To si úplně nemyslím. What? Ty pojde za mnou. The doctor's a liar. He lies. He lies. They're all liars. Kámo, tady se sbírá XPčka jak svině, kámo. OK, tam brečí holka. Tam určitě... Shit! Co, pavouk, že jo? Ty pičo, tak to jsem se posral, týpek vylez úplně přímo. Co to je, ty vole? Ochu. Kámo, mě nebude píchá u srdce. Ale musíme najít ty pojistky, kámo, jak jsme hledali v té první hororovce, jak jsme hráli. Nebo v té minulý. Už jsou zaplý? Jo? Jo, tak Mhm. dobrý. Tak tím pádem to můžeme otevřít. Ne? Find the tool vlastně. Kámo, ten pavouk tady. To je pes. No to mi spíš přijde jako pes, no. The police are in shock after the macabre discovery of two bodies, those of Mary Bones, 62, and her neighbour Thomas Reed. According to to mluví o nás. investigators, they were allegedly killed in cold blood. The main suspect, John Bones, son of the victim, is currently untraceable. A note found at the scene clearly indicates that it was him. If you have any information, contact the authorities immediately. No, What am I gonna do? They think I killed my mother. otevřeme brány, kámo, tady něco vyběhne ze těch dveří, kámo, opět to vidím. Dobré. Asi potřebujeme kolo, ale ono tady je, kámo. Mám ho. Jo? Yes. Okay. I didn't do it, it wasn't me. I know it, but nothing to do about it. It's too late. Oh. Ojojoj. A odkud jsi jako přišel, bratře, vole? Okay. No ne. Jo, dobrý. Upa, vole. To budou 2 kila do hlavy. Hehe. No pojď. They're dead. Ty máš taky brokádu? Jo. Já jsem ho zajebal. And boom. Hele, So what does it do? tool.
Počkej. Ale jakoby... Jo, tady. Kámo, my jsme prostě vypotřebovali. 2 broky na jednoho pavouka, kámo. No tak tam nejdu, kámo. Yes. On furt žije. I see. So he made it this far. I will continue the experiments here. Find it and kill it. I'm going to kill him. He plays too much with me. Takže teď už sama úplně jako nebo mi slitování, kámo. Jo, dobrý. Jdeme dál, jdeme dál. Ty kokot. Počkej, jdeme vůbec dobře? To můžeme ještě interaktnout. Počkej, ty jsi šel kam? Nejvíc. Oh shit. Oh shit. Jo, ty už to tady řežeš, jo. A proč bys tam šel za ním, kámo, reálně? Nejdem. To je hodně spawner, kámo. Hele. Doufám, že budeme muset najít další kolo, vole. Secret room. Ty vole, řetězy. Ty neběhne pes, jak se poseru. Jako už to mám fakt, kámo, na krajičku, kámo, ty chcánky. Jako neříkám nic, kámo. Jako fakt. Já to ten týpek. Kámo, shit, jo, tady byly to byla cáci. tata. Aha, ty jsi mi Yeah. zapnul, ty jsi mi zapnul proudovku, kámo. Electrify! Zap! Electrons! Yeah. Sorry. Prý, sorry, hoši, to jsem nechtěl. vole. Sorry jako. Jsem to To bylo- neviděl. To byl zas ten had, kámo, to už živlý hovno. Já jsem to neviděl. Kámo, že tady není, kámo, tak pomalý chození jako v té minulý hororovce, kámo. Katuj to. Jsi Ty dobrá vole. žena, ty. Já jsem tě, kámo, taky v té kasce viděl jako holku, kámo. Kámo, tak tady něco bude, kámo. Tady něco vyleze, kámo. Cuklo to je. Oh, what? To jsou jeho děti. Počkej, tady je něco. A, Oh, shit. aha, to je on, no. Kámo, tak máme tu pilku, kámo, tak ho nějak uřeš. On je asi mrtvý, ale tady ten. Myslíš? Hm. Who did it? Hide, hide. I know you're there. Come here. Já jsem se schoval, kámo, pod něj. I only torture. Máme nemačkej exit. Já vím. My little Brutus are present. Maybe he went to the other room. I absolutely have to find him. This little rut deserves death and nothing more. I will never forgive myself. He will make a good paste for Brutus once I've tortured him. Brutus se jmenuje. Oh shit. Dobré. Tak čau, hochu. Jak si jde, ne? Mhm. To je rychlokrok, kámo. Kámo, je to už je skoro hodinu, kámo, co to hrajem. Mhm. Kokot. Jo, to je No, pijavice. to ten had. To je pijavice, kámo. To je jak to šulínek. Kam jsi šel?
Hej. Hm? Kam jsi šel? Dál? Kam dál, ty vole? Jakože jsi se na ty křižovatce u ty pijavice kamo zabočil doprava, nebo že jsi šel rovně? Kdo ví? Což hovoru. Káru třeba, vole, rovně, vole. Kolesko. To je si šel kamo doprava, vole. Boom! This shotgun's very powerful. Pumpa, kámo. This crank. To byla mytická asi. Takže už jede? Ustřel to trošku. God the Great. Solidní nohy, kámo. Počkej, tady něco svítí. Co máme dělat? Ty to máš dole napsaný, cut the great Jo. and put the great down. A teď to furt cítí, ale nejde to. Tady týpek čije. Viděl co tam chcát. Kde? Čum. Tam. Už to Je prošel. tady. Aha, a víš mu to přijde vtipný, kámo. Ale jo, vychcel jsem se, kámo. To To mi není taky, dobrý. kámo. Tam prostě jeden blázen si honí péro nad mrtvolama. You're going straight to death. Cest. Kámo, už jsi konec, kámo. Kurva nebude konec. Tak, dobrý, jdeme. Jdeme dál. OK, papír. No, tak to fakt číst nebudu, Ty kámo. pičo. Co jsi tam objevil? OK, dobrá díra, kámo. To něco vyleze. Tak to je jasný, kámo, to bude jaký úplně final boss, kámo. What? Kámo, hej, něco k nám jde, kámo. Tak tady něco vyběhne. No tak to se posral. Běžte, je. Proč to za křik, kurva? Oh shit. Poslední. Ne, Běž. čum na tu pijavici. Kde? A jo, ty vole. To je jak vetřelec. Ten je taky rodí. No, spíš to vypadá jak něco jiného, ale dobrý. Haha, jak tvůj pínes. Aha. Ty vole. To jde dolů. No to jde po mně. Ne? Ty vole, jaký DiCaprio. No tak dobrý. Otevři to. Díky. Oh. Rána. Run. No tak já běžím. Kudy, tady. Tady je ten Tamhle. kreten. Tady, interakt. To je přesně jak ve hře, kámo. Tam taky takhle zdrháš. Ve hře a musíš to zabarikádovat. Křížek. Dělej. Katuj to. Pičo, týpek tady skáče do zdí zas, ty vole. Drej. Běž.
Kámo, to je úplně přesně jak hra. Taky zdráháš do šachty. A pojď. Sorry. Blesk. Blesk. A teď ještě toho doktora, kámo, by to chtělo. Here's another door. Approach the door. Oh. With me. You're going to go no less. Stay here. Oh. Nem. Už se probourává. You annoy my mind. Dem. Ty Ne. otevírej. A jsme v píči. Pozor. Come on. No tak pojď. Let's fight. Záda. Boom. Nazdar. Po druhý jsme ho zabili. No Tam dám tak. ještě do hlavy. Na. Let's go, kámo. Jo, otevírá se. Já jsem začal emotovat s tebou, kámo. Tak to je fajn. Ne, oni nám tady hrajou a ty songy. Loudly as we want. No one is listening. They disappear, one by one. OK. The world continues to Ty spin. píču, jak tam tancuješ, ne? No one is coming. No one is looking. So, why stop? You want to understand, huh? Do you want the truth? It's me, from the beginning. Every cry, every disappearance, every murder. Everything is leaving here. Ty taky chodíš kolem něj? You Yeah. think you are different from the others? Co ruku? You're not. You are going to Prak, vole, scream kondom. like them. Pray like them. Jako má ty kalhoty takový nasáklý, vole. Tak jo. Odpráskni ho. OK. To bylo všechno, takže mě to vyšlo přímo do videjka. Přímo na hodinku. OK, kámo, hej. Píčo! Tak to bylo crazy, kámo. OK, Ty to bylo vole. dobrý. Fakt dobrý, kámo. To bylo fakt dobrý, kámo. Kámo, víc takových hororovek, kámo. To je ono. Hej, pak se zkusíme ještě podívat, kámo, na toho. Na tady toho borce, jestli tam nemá, kámo, víc hororovek, kámo. Aha. No tak jo? Kámo, tady to má nejlepší hororovka, kámo, kterou jsem kdy hrál, kámo. To Fakt jo, jako no. dobrý. Ty vole, OK. No tak jo, dámy a pánové, se na konci dnešního videa vám moc děkuji, že jste video dokoukali až sem. No a my se uvidíme u dalšího videa z Fortniteu. Možná zase u nějaké ty hororovky. Mějte se zatím krásně a u dalšího videa zatím čau, ahoj. Čau.